Magic Box uvádí. Nejdřív no slide, pak flip a dark slide. To nejde. Proč ne? Udělej to hned teď, Spasy. Jo, akorát si urveš koulem. Co pak jste se oba zcvokli? Nikoho ani nenapadlo, že by to šlo zajet. A o to právě jde. Beach Bowl je už za 3 dny. Jestli se do té doby Spas nenaučí super trik, Tony Hawk ho nebude sponzorovat. Jdi na to, Spasy! Hej, Spasy, bacha na tvý kulky, je to prostě daleko po březe mě až na rail, z nohy bude pahejl. Seber kuráž a obuj se do toho, Spasy! Jeď! Skvělej pop, no slide, teď dark. Spasy! Larry, zavolej Poldy a tě zbalej, už jsou zas tady. Spasy, dobrý? Vidíš, říkal jsem vám, že to nejde. Vypadněte, jste na soukromém pozemku! Padejte odsud! Skejtaři. Hej, klídek. Bacha, stojí to Majla. Sakra! Jo, dobrý. Bacha! Chyťte ho! Chyťte ho! Tak, a mám tě. Lần này con làm gì nữa đây? Hả? Takže, tentokrát jste zašli příliš daleko. Nepřípustné chování, ohrožující veřejnost. Záměrné zlomyslné poškození policejního vozidla.
Celková škoda se odhaduje na $10,000. Máte takovou částku? Nechcete slyšet i naši verzi? Tentokrát máme důkazy, které nás přesvědčily. O čem přesvědčili? Bernardy, co jste provedli, je zločin. Ale já to nebyl. A krádeže aut? To byl můj brácha. Máte to v rodině, co? Nechte mýho bráchu na pokoji. Tvůj bratr se ocitl na šikmé ploše a ty si na nejlepší cestě jít za ním. Dobře, uděláme dohodu. Zaplatíte škodu, kterou jste napáchali, nebo proti vám vznesu obvinění. Tento videozáznam vás usvědčuje. Jinak strávíte minimálně půl roku každý víkend v polepšovně. Vrah, zločinec, uprchlík. Pokr je zmetek, který roste pro kriminál. Odmítám se dívat na to, jak je táhne ke dnu. Proč mi nevěříš? Myslíš, že mě to baví? Ne. Tak fajn. Od teďka si s ním definitivně skončil. Jinak čapnu to tvý milovaný prkno a rozsekám ho na padrť, jasný? lần này con quá lắm rồi đó nha. Blue Flame là cái gì? Thằng Jimmy nó đâu có cái tên mà kỳ cục gì chứ. Mluv normálně. Mami, tu kameru musí zaplatit. Sklapni. No. Hele, tohle jsou intimky a ne náplasky na kolena, ty pankáči. Nejsem pankáč, jsem válečný zajatec. Hele. Hele, kámo, Co je, Stickersy? kdy se stanu bulldogem? Už jsem ti to říkal. Až uděláš Olí. Jasný? Jasný. Na bulldogy! Jdu, spasím. Čau, kámo. Jak je? Bav, bav! Ha, bulldoci. Čau. Co máš společného s těma dealerama? Nic. Poslouchej. Jedeme na Beach Bowl, že jo? Hej, ten nejlepší dostane prachy. Jestli dáme Underflip a Darkslide, Tony Hawk nás bude sponzorovat. A každému tam dokážeme, že bulldoci jsou nejlepší na celém světě. Jasný? Chápete to? No tak. Fajn. Jo. To je účel. Skejtování ve škole je zakázáno. Neskejtovat. Skate, trest smrti. Ale to je můj penál, pane. Ty kalhoty, Trane. Vytáhni je. Řekni pápa. Tenhle chlap fakt dráždí moje Fko. Čau, tak jsem zaslechla, že jedete na Beach Bowl. Co seš zač? Pankérka?
Já. Jay, Evelyn, padáme! to ti posílá Baby T. Když nemůžeš být krasavice, buď pankerka. Víte, kluci, že ho má pokrmalýho? Sejdeme se tady v 10. Pojď, Spasi! Jestliže y nad dx je záporný, v bodě P na křivce a tangens je v tomto bodě též záporný. Vzdálenost mezi x a y roste. Roste i gradient přímky. Přímky x. Varuju tě naposled, Filkinsi. Tupak, Řekni svým kámošům, že příště už je to zaplade. Tupak, Jane, Tupak, Jane, Tupak. Hele, vypadni odsud, padej. Tupak. Tak, mládenci, Spasi, pojď sem taky. Takhle se dostaneme na Beach Bowl, buldoci. Takže, nejdřív projedeme postranníma ulicema, přes Bullshit Hill a pak projedeme tunelama do země nikoho. Země nikoho? Tam, kde ty světovaný kámoši zmátili toho kluka? Hele, tak za prvé, nebyli to mý kámoši. A za druhý, je to jen pohádka pro městský dětičky a je to nejkratší cesta. Vy snad nechcete skejtovat v tunelech? Stickers. OK. Budeme ve městě. Přespíme tam u mýho bráchy. U tvýho bráchy? Co ta nejkratší cesta? Někde musíme přespat. No a ráno to jedem na Beach Bowl. Stickersy, kroce vylez. Čau, buldosi. Čau, Stickersy. Čau. Můžu s váma jet na Beach Bowl? Promiň, Stickmane, ale nejdřív se musí stát bulldogem. Musíš nosit naše tričko. Tak mi ho dejte. Hele, Stickersy, radši zůstaň doma a trochu trénuj, jo? Idioti. Otočte si na stránku 257. Spočítáme si ty tangenty. Filkinsi, sundej to. Co, pane? Tu helmu. Nemůžu. A proč? Bojím se. Čeho? Mimozemšťanů. Postav se. Dej mi to prkno. Jaký prkno? Filkinsi. Jestli to prkno chceš, zopakuj, co jsem říkal o tangentách. Jsou dvě možnosti. Všechno je kontinuitně o limitách. Tangentu lze nakreslit kdekoliv na křivce. Volím druhou možnost. Vezmete to na Richterově stupnici a uděláte parádní backslide, Oli. Vy vůbec netušíte, co je to realita. To vaše rozhodně ne. Filkinsi! Vrať se, až já tě chytnu! Filkinsi! Tu vola! Filkinsi! Spasi, jeď! Spasi! Spasi, jeď! Spasi! Jeď, brácho!
sakra! Dovolíte? Vic Marsden mi daroval tenhle zapalovač. Celou svou kariéru hrál jen za jeden tým. Loajalita. Zapálení. Disciplína. Něco, o čem vy kriminálníci nemáte ani páru. Pane? Jste vyloučeni. Co? Ještě jste tu? Vypadněte! Ježiši Kriste! Seženeme ti jiný prkno. Potřebuju svoje. Za 2 dny si na nový nezvyknu. Ale houby z pasy. Získáš sponzora na jakýmkoliv prkně a dostaneš nás z téhle díry. Jseš bulldog? Kopni se kolem. Tohle je tvoje šance. Jestli... Ouku, právě nás vylili. No a? Aspoň můžem v klidu na beach bowl. No tak, Spasy. Teď jsi borec. Hele, to slovo používám já. Jestli ho chceš používat, zaplať 40 centů. Promiň, je teda machr. Hele, zapomeňte, jestli jsem borec nebo machr nebo cokoliv jinýho. Co mám říct svýmu fotrovi? Že ředitel je prase. A ty, bulldog. Řekni mu pravdu, Spasy. No jasně, co na tom? Radši zmizte, kluci. Jasný? Čau, jděte. A je to v háji. Nic není v háji. To prkno dostanem zpátky. Čau, Stickmane! Takže tě vyhodili? Už to tak vypadá. To je všechno. To je tvý vysvětlení. Stejně bys mi nevěřil. Zkus to. Nic jsem neproved. Ne, jenom tě vylili. Hele, už toho mám dost. Budeš pracovat o víkendech a zaplatíš, co dlužíš policii. Dostanu tě na jinou školu, daleko od těch tvých kamarádičků. Tati? Chci být profesionální skater. Chci být profi skejťák. Teď už jsem ti říkal, že nevím, kde je. Zmizel někam na sever. To je v pohodě, kámo. Jo. Chceme jen tvýmu bráchovi zaplatit. Zaplatit? Jo, udělal pro nás kšeft a vysíme mu prachy. $600, kámo. A jaký to byl kšeft? Prostě biznis. Dej mu tuhle kartu. Zná PIN, může si ty prachy vybrat. Budeme si kvit, jasný? Vysmáhni od toho auta. $600. Idiot. Dobrý den, je tam Dean? Bernardy. Jo, jen řekněte, že mu volal brácha. Bernardy. Máte to?
Jo. Řekněte mu, že Robert se u něj zastaví zítra. Haló? Rozumíte, co říkám? Vlítnem tam, vyzvednem to spasovo prkno a padáme. Mám to, pojď, padáme pryč. Hele, koukej, co mám. Pojď, jedem na beach bowl. Jsou 4 hodiny ráno. Nejlepší čas na skate. Já nemůžu, můj fotr je... Moje prkno? Kde jste ho vzali? O to se nestarej. Pojď, padáme. Blue! Ššt. Spasi. To triko s buldokama. Oblíkni si ho. Slyšel jsi? Jelej. Spasi, jsi ready? Vyhraješ. Jo. Byl to záměrný vandalismus. Protože jsem je vyhodil. Hej! Je to moc daleko. Pojedem busem. Nebuď sráp, jsme na skateovém tripu. Jasně. Nebuď sráp? Dobrý slovník.
Dậy đi con. Vypadni nebo tě odprásknu. Jimmy je debil, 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 Jimmy je debil. Vstaň, Jay. Jay, vstaň! Něco nového? Rum raid, Edova hifi věž. Myslím s bulldogama. Máme tu i jiné zločiny. Jsou z nich hrdinové, komisaři. Hrdiny z nich děláme my, seržante. Dělej, Pouku, co tam děláš? Rodíš, nebo co? Tohle dítě bude fakt zasloužený. Už ho vyprdni, chlape. Už to bude! Chtěl bych vidět, jak děláš olí přes tohle. Dohaj, kámo. Hele, spasím, koukni na to. Russell Grundy, prý má nejsuprovější frontside click flip na světě. Ale houby, nejsuprovějšího má spas, nebo ne? No, co pak to tu máme, kámo? Dej to sem, to je moje. Vrať to. Jo, jen se smějte, jasně. Aspoň vidíte, že mám pořádný péro. Musí být fakt obří, kámo. Evelyn tvrdí něco jinýho. Ty toho tak víš, ty srkloune. Náhodou jsem přišel o panictví už když mi bylo 10. Keca, ve 12. I kdyby za to ty si jen mastíš ego. Jo, jako každý jiný, kámo. Já ne. Tak to musíš být fakt cvrkloun. Buldoku, něco ti řeknu. Nejsem žádný cvrkloun, to ti říkám já. Taky nejsem panic a to ti povídám. Jo. Ten malej Bernardy nás dovede přímo za svým vykutáleným bratříčkem. Vyrveš mu játra a pak je sežereš. Ne, Pidži? Kde jsi tohle vzal? Co? To s těma játrama. Z filmů. Myslím, že se vypařil. Je jako jeho brácha. Ale plán je dobrý, musí to klapnout. Sklapni ty vocase. Přemýšlím. Nedělejte to! Nedělejte to! Hele, kde je tvůj kámoš Pouk? Co? Co? Nedělejte to! Kde je ty prasečí hlavo? Zmizeli. Já? Ne! Mrkni na tohle, Pidži. To je jejich mapa. Ty retarde! Ty degene! Sem mají ty zasraný degeni namířeno? Nejsou degeni.
Jedou na Beach Bowl a budou je sponzorovat. Je tam Tony Hawk. Ať je tam klidně i Tonda Hopkins. Padáme, Bidži. Hele, Spasi. Co je? Říkal ti to Blue? A co? Že slečna Flingemová nám ji ukázala. Ale měla kalhotky, kdybys nekecal. Ale neser, prostě ukázala křoví. Jsi tak slepej? Když jsem měl stání v kalhotách z jejich spodňár, jsem neměl strach. Myslím, že po mně jede. No. Tak to je fakt hustý. Slyšel jsem o tom historky. Potřebuju ochranu. No tak, co je? To, že tu jednou někdo zazval, neznamená, že je to dům hrůzy. Jdu na to. Jdem. Půlnoci! Do prdele! Kurva. Něco jsem zahlíd. Tu zeď, brácho! Jen tu zeď! Chlapi, tady je to fakt hustý. Vidíš? Super, Pouku, pořádně to rozjedem. Jo. Paráda. Je to super duper. Super duper? To slovo neexistuje. Protože jsi ho nevymyslel ty? To ne, ale co to má jako znamenat? Hádej. No. Super duper. Dobrý. Můžu ho koupit? 50 centů. Super. Ma. Už se nemůžu dočkat. Sklidni hormon, jasný? Chceme Deana, tak se uklidni. V pohodě. Jen si je hlídá. Jasný. OK. OK. Jak mu budeš říkat? Nevím, Spas? Hawk tě nezasponzoruje, dokud ho nevypiluješ. Nech ho bejt, kámo. Narazíš si koule. Sakra! Spasi, uklidni se, brácho. To prkno nemáme zpátky jen tak. Skoro se ti podařil Darkslide. Buď v pohodě, Spasi. Příště, Bulldogu.
Spasy! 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 Co se stalo? Jenom klid. Co je mu? Vydrž, kámo, to bude dobrý. No jasný, to víš. Mluv na něj, Spasy, mluv na něj. Kde jsi vzal Maxi Shields? Co? Jsou lepší než ultraslimky. Drž ho pořádně, Spasy. Hej! To bude dobrý, no. Blue, teď pravdu. Slečna Fillingamová nikdy nenosila kalhotky. Houby pouku. Nikdy nenosila kalhotky. Houby pouku. A jsem si jistý, že ani žádný nemá. Měla je na sobě, pouko! Co je? Já umřu. Zdechnu tady a ty mi nepomůžeš. Nech mě bejt. Hej, neboj se, nezdechneš, kamaráde. Ne, pouku, nesundavej to. Co je to za šmej? Je zraněnej, pouku. Pomoz mi, pouku. Strašně to bolí. Pomoz mi, kámo. Potřebuju doktora. Bude to dobrý, uvidíš. Nic to není, to bude dobrý. Uklidni se. Na, vem si to. Co to je? Proti bolesti. Napij se. Napij se. Chtěj se zdejchnout, Pidgey. Řekl jsem ti, aby ses uklidnil, ne? Jedou do města. Tam ho dostanem. I jeho bráchu. Dostanu tě, pauku. Ještě kousek, no. Fuldoci? Co je? Zapomněli jsme na realitu. Tohle je realita Spasy, Teď a tady. Houby, realita není jen jedna. Vem si bouchačku a přidej se. Aha. V tuhle chvíli je realitou, že potřebuju boty na skate. Co je s tebou, Blue? Jestli se ti líbí, vem si je. Co to tady máš? Ty máš kozy? Pouku. Pouku, ještě nemám ty boty. Kam jdeme? Tada! Kde jsi je šlohnu? Chceš jet na ten beach bowl? Na beach bowl jo, ale ne do basy. Pouku, jsou obě praví. A já chtěl Globe. Přestaň si stěžovat a nauč se, jak se nakupuje, jo? Obuj si je. Dej mu pokoj, kámo. Bože. Halo, to je ochranka. Není to moje číslo. Měli bychom odsud vysmahnout. Hele, to je moje slovo, jasný? Jo, to je fouk, hlavně odsud vyhulit. Hele, to říkám já, 50 centů. Dlužíš mi za super duper. Jsme si 50-50. Tamhle jsou. Byli zahlednuti v nákupním centru Westbank. Jo, zbalíme je. Deborah, proč po nich tak jdeš? Tihle kluci, Jeffrey, se řítěj do pořádného neštěstí.
Jo, kudy se odsaď dostaneme, kámo? Fakt, nevím. Způsobili požár na střední škole v A sakra! Hasičům trvalo 2 hodiny, než se jim podařilo dostat oheň pod kontrolu. Škoda se odhaduje na desítky tisíc dolarů. Policie je přesvědčená, že požár úmyslně založil... Někdo zapalil naší školu. Pojď. Počkej, nech mě. Škoda je rozsáhlá. Mluví o vás. 3 mladíky, kteří jsou do případu zapleteni. Jmenují se Robert Benardy, Fong Tran a Jay Filkins. To jsme my? Podáme, kámo, tak podáme! Tam jsou! Ty dveře! Zavři je, makej! Čau, kluci. Ukážete mi nějaký trik? Jo. Dostaneme na střeše. Super! Dělej, Blue! Pospěš si, kámo! Co se děje? Mám košíkofobii, nesedlo mi to. Co jsi mu to dal? Hej! Vyzíme! Zvládneme to! Hele, kámo, z tebe je fakt mešuge. To je moje slovo, nepoužívej Kapni, ho. Blue. Vím, že díluješ pro Pidgeona. Houby. Hele, Blue, dal ti Ečko. To je ono, já ale žádný drogy nechci. Dal jsi mi něco? Ne. Tak proč se chová jako sjetek? Možná je mu prostě fajn. No to určitě. V těchhle botách nemůžu jezdit. Co je tohle? Ředitelův zapalovač, že jo? Co pak vám už hrabe? Kolik toho ještě chcete nakrást? Byli jsme ve zprávách. Děti se oblíká jako Blue. Super. To, co děláš, se týká i nás. Fajn, klidně si zahrávej s mým zasraným životem. Tak poslouchej, ty cnostnej. Kdyby nebylo mě, nebyl bys teď na cestě na Beach Bowl. To jsem si mohl myslet. Můj fotr měl pravdu. V čem měl pravdu? Že je vám úplně fuk, že mě táhnete ke dnu. Kdyby nebylo nás, tak bys byl teď v pěkných sračkách. I s tím tvým fotrem. Jo? Jo. On mě aspoň nevyhodil z baráku. No. Hele, teď si fakt naštval můj F-knoflík. Nech to, já už mám toho tvýho F-knoflíku pokrk, nauč se ho trochu ovládat. Spasi. Hele, Blue, ty mi přece věříš. Nemohl bys toho na chvilku nechat, kámo? Kruci!
Jednou do města. Taky jednou. Houku, jsme na skytovým tripu. No jo, ale Filkins to všechno zkazil. Chlape, jestli Filkins zkazil nebo neskazil, tam hážu otazník. Kámo, můžeš mluvit normálně, nejseš žádnej černoch. Přestaň mi říkat, co mám dělat. Jsi rozhozenej. Buď v pohodě. Haló? To je Jay? Jo. Kde jsi, kam? To je jedno, kde jsem. Všichni jste byli v televizi. Okamžitě se vrať domů. Chceš si zničit život? Chceš skončit jako ti dva lůzři? Nejsou to lůzři. Aspoň ve mě věří. A já snad ne? Poslouchej mě. Já chci být profi skater, v tom jsem dobrý. Vrátíš se domů? Tak proč mi voláš? Rebel, 'cause you're the new sensation. Rebel, rebel, rebel. So you're Pořád jsou ve městě. Cítím to. Můžou být kdekoliv. Chytnem je. Lou, jdem tamhle.
Kde tu není spas? Musíme najít Deana. Je to někde tady. Nemůžeš to vypnout. To je pro teplouše. Neotáčej se. Kouká se na mě ta nejluxusnější roštěnka. Cože? Já? Já? Cože? On? Ta musí být blbá. Pojď ke mně, brouku. To nářadí nepotřebuješ. Deane. Prober se. Roberte. Deane. Deane. Vidíš tohle? Potřebuju PIN. Pak ti vyberu ty peníze. Co je to? Pigeon a Kurt ti dluží prachy. Že prej ten PIN znáš. Dostali tě, brácho. Já jim ukradl prachy. Deane. Deane. No tak. Musíme odsaď pryč. Co to děláš, Wilkinsi? To je tvůj brácha? Ne, to je tetička Marie. Hezká, že jo? Co tu děláš? Zítra chci závodit a chci sebou svý buldoky. Hele, já drogy nedýluju, věříš mi? Jasný? Jo. Fajn. Pomoz mi s Deanem. A kde je Blue? Užívá si svou první kuřbu. Kde? Na svým ptákovi. To ne. Sakra. Honem, najdi Blue. Dělej. Dělej. Kruci, Blue, pojď. Smith, nevidíš, že jsem s roštěnkou? Je tady Kurt a Pigeon. Hej! A co já? Spasmene. Musíme je zmást. Hele, vem si moji mikinu. Ať si myslí, že jsem to já a my mizíme. Počkej, Šlejde.
pod prsty. Kurva, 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 kurva! Uhni! Sakra! Hej! Úroci! Spasi! Jsi oka? Jo. Spasi. Pidgey? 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 Já je oddělám. Sklapni, posero! Oddělám je. Já je oddělám! Pokojová služba. Mrkněte na tohle, hele, nejídlo zadara. To je úroveň. Dine. Dneska večer přespíš tady, jo? Jo. Díky, brácho. Jo. Tak jaký pak to bylo? Kurzba od chlapa, Milánku. A to říká jako kdo? Byla to božská kuřba od drsný roštěnky. 100% baba. Hele, a jak to, že měl na krku ohryzek? Byla to náhodou 100% baba. No jasně. Hele, Blue, co ten tvůj speciál? Jo, ukaž to. Hned jak to zapálíš, tak jemu to urve hlavu. Můžem? Oh, baby. Teď? Přichází monstrum! Jo, je to tak. Jsme pořád ve hře. Je fakt dobrý. Jejich štěně. Udělal jsem Olí, jsem Bulldog, udělal jsem Olí! Jsem Bulldog. Viděli jste to? Udělal jsem Olí. Udělal jsem Olí, jsem Bulldog. Dokonalý. To bylo fantastický. Naprosto skvělý. Dobrá práce. Měl bys to ukázat Bulldogům. Jo? Už to viděli? Ne. Ukážeš jim to? Pojď, odvezem tě tam. Jen nás dovedeš, kde teď jsou. Budou na tebe hrdí, tak pojď. A je to, musel si trénovat pěkně dlouho. Zdravím vás a vítám na Beach Bowlu. Je to tak, slyšeli jste dobře. Dnes přijede Tony Hawk. Bude sponzorem 3 skejtařů. Je čas se do toho pustit. Připravte se, ať se můžeme těšit na pořádnou show. Říkám ti, že Bernardyho hlavu omlátím o radiátor. Uklidni se, jasný. Až tam budem. Jasný.
Myslí na něco. Na cokoliv. Jo, na něco špatného. Na něco ještě horšího, hnusného. Díky. Čau, Jay. Čau, babyté. Jak je? Fajn. Děláš pořád ty stejný gesta. Jaký gesta? Vždyť víš. Tohle. Je to roztomilý. Promiň, já jen... Neomlouvej se. Co tam dělá, kámo? Má skejtovat a ne flirtovat s holkama. Jo, ale je to kočka. Teď jsou z vás oficiální průseráři. Co? Tak jo, máme tady nejdřív holky. Tak uvolněte rampu, chlapci, pohyb. Radši už půjdu. Jo, užij si to. Dík. Hele. Dám si tohle. Díky, Jay. Hodně štěstí. Jo, pohoda. No tak, na řadě jsou holky, takže hoši, buďte tak laskaví a uvolněte skate rampu. A pohyb. Tak zatím. Vem si tohle. Pojď se. Co tady děláš? Jsem tady. Aha. Hele, nejsme tady na muckání. Je to tady. Blue, kde je Pouk? Vyměňuji si bakterie s Evelínou. No. Pojď, je tady Tony Hawk. Můžeme začít. Hej, co to máš? A je tu světová jednička. Přivítejme 12násobného světového šampiona ve skateboardingu Tony Hawka. Hop. Tak se do toho dejme. Nejdřív se podíváme na holky. Tanya Jones. Jeď, baby, rozjeď to, baby! Jo! Trojitý flip. Frontside pop show it a melon grab. Taky Russell Grande a Smith Grint nad pyramidou. Cool! Frontside flip. Bezva. Výborně. A teď nad hipem. A zpět na druhou pyramidu a kickflip. Jo, tenhle kluk fakt umí. A kickflip frontboard, jo!
dosáhnout. Nečekal jsi nás tady, co, kámo? Co bys řekl vodě z hajzlu? Takhle? Třeba takhle, Fajn, takže teď přijde... Kluci, chytli pokra. Kdo? Kurt a Pidgin. Kde? Na záchodě. Jdeme tam. Kde je tvůj brácha Bernardy? Co máš za to, co jsi mi udělal s autem, Bernardy? Půjdeš dovnitř, udělej to tak, abych na ně mohl vystřelit tamhle ze zhora. Počkej, nezapomeň, horký brambory. Horký brambory. Nech mě! Tak co, Bernardy, přiznáš se? Máš koule? Tak co, máš koule? Myslíš, že na to všechno zapomenem? Tak nevím kde. Kde je ten tvůj malej bratříček? To škoda, co jsi mi udělal na autě. Sakra, proč nám neřekneš, kde máš bratříčka? Nevím, kde je. Rozmáznu ti mozek na záchodový míse, Bernardy. A potom si ti rozmázne mozek hovno, tak ho splách. Asi kvůli bratříčkovi rád spapáš hovna. Páchnem tě za tvýho bráchu. Skončíš jako tvůj brácha, Bernardy. Chcípneš míse od hajzlu, kámo. Já vím, kde je Dean. Neříkej jim to spasy. Kde, ty zasranej skejťák? Tak kde je? Ty smažko, myslíš, že jsi velký frajer, co? Co jsi to řekl? Čím pak krmíš svoji opici? Burákama? Nebo horkejma bramborama? Ty hajzle! Nech mě, ty zasranej sráči! Nech mě! Padáme! Vypadni! Další na řadě je Jay Filkins. Dělej, Bude makej, nemám prkno. No Slide, Underflip a Dark Slide. Doufám, že se mu to podaří. Dělej, předveď se! S budokama si nezahrávej! Jay Filkinsi. Jay Filkinsi. Viděl někdo Jaye Filkinse? Je tu někde? Taky bych otálel předvádět jeho triky. Stickersy! Umím Oli! No to je super! Jay Filkins, poprvé? Jdu na to! Po druhé? Asi to vzdal. Hej, Tony! Jo? Já jsem Jay. Jay Filkins. Jay Filkins. Čau. Určitě to chceš zkusit. Jo. Tak jdeme na to. OK. Tak jeď. Jay Filkinsi! No, zatýkám tě. Jdi na to! Spasi! Do toho budova! Spasi! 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 Jeď, Spasi. Jdi na to, Jay! Jeď! Rozjeď to! Už jede. Komisaři! Kde jste? Potřebuju vás! Můžete se mi podepsat? Jistě. A na dráze máme další překážku. Policajtku. A vrací frontside.
No, bože. Jo, prkno držíš jenom prostředkem dlaně. Dobrý? Jasně. Takže stickersy. Nakonec se sem taky dostal, co? Už nejsem žádnej stickers. Můžeš mi říkat Oli. Víš, co to znamená, ne? Jestli myslíte, že z toho vyváznete, tak se hluboce mýlíte. Hlavně ty, Bernardy. Sebou si to vyřídím v Henley West. Mysli pozitivně, Pouku. Přepni na jiný knoflík. Co jsi říkal, Bernardy? Říkal, že nejsou kriminálníci. Musíte jim trochu víc věřit. Prostě mají rádi skateboarding. No a co? Seržante Hillsova? Ředitelův zapalovač. Našel jsem ho v Kurtově kapse. Skejtaři ho neukradli. Ale dlužíte peníze. Splatí vám je. Tvůj fotřik je hustý. Jo. Ale jestli se nevrátíme do Henley West, tak nás zabije. Jedem, kluci. Kdo to skejtuje? Čau, ty jsi Jay, že jo? Jo. Co kulky? Jo, dík za optání. Řeknu ti, brácho, že máš kuráž. Nic takového jsem ještě v životě neviděl. To víš, nemám sponzora. Ale o tom to není. Prostě si do toho šel. To je důležitý. Děláš to přeci pro sebe. Ahoj, Tony. Udělal jsem Oli. Paráda. A kde jste vzali ty trička? Super duper. Super duper. Navrhnul je spas. Fakt? Jo. Jak se dají získat? Za nejluxusnější trik, co si dovedeš představit. Vážně? Co 540? Jo? Bezva. Díky, kluci. Cool, kámo, dobrý. Díky, kluci. Čau, chlape. Díky, cool. A co to triko? Jo, v pohodě. Cože? Tady je. Děkuju. Na. Jo. Díky.
Pánové, Tony Hawk mi dal svý prkno. A teď nosí tvoje triko. Sponzoruje tě Tony Hawk. Půlnoci! V českém znění Jan Maxián, Matěj Hádek, Saša Rašilov, Petr Oliva, Jan Kalous, Jiří Valšuba, Nikol Votočková, Tomáš Juřička, Filip Švarc, Tomáš Borůvka, Dagmar Čárová, Libor Bouček, Filip Čáp, Zbyšek Pantůček, Jitka Moučková, Alice Šnerichová a další. Produkce Evelina Vrbová. Překlad Jana Dvořáčková. Dialogy Petr Švéda. Zvuk Martin Jílek. Režie Alice Hurichová. Pro Magic Box vyrobila LS Productions Dubbing v roce 2006. Break it down like this. No one holding me back. I do what I want. Hey.